První lekce začátečníci, začneme od začátku. Nejdřív si dobře zopakujeme postoj a natažené gumičky. Takže buď se přestan cvičit. Takže gumičky jsou v napětí, nesmí se vám nikdy propadat dolů. Nohy mírně od sebe, jak má Lucie. Postoj rovný, zpřímený, odtud můžeme začít. Na začátku každé lekce si zopakujte pohyb celého těla, to znamená ruce ne, a jenom se odtlačuj chodidlama od podložky, vytahuj nahoru, zpevnit bříško, ramena nechat spadnout dolů, dlouhý krk, pohled očí do výše, tam, kde oči máme. Dobře, přejdeme k dalšímu cvičení prvnímu, kdy přetočíš dlaně nahoru a přitáhneš lokty k tělu. Nezatahujte lokty moc dozadu, stačí opravdu k tělu. A práce celého těla je stále stejná. Otlačovat se chodidlama od podložky, vytahuju se nahoru, dlouhý krk, nezvedám pohled očí ani nahoru, ani se nedívám do země. Na začátek, jako začátečníci, cvičte pomalej, takže Lucie nám ukáže pomalý provedení a soustřeďte se na dýchání. Nádech do uvolnění, výdech do zpevnění. Nádech uvolnění, výdech do zpevnění. Pokud vám to nejde, tak dýchejte přirozeně, tak jak jste zvyklí, jak vám to půjde. A u všech cvičení uvolnit prsty. A stále myslet na tu sílu nahoru. Počet opakování. Začátečníci, protože cvičí pomaleji, tak zvládnou 6 až 8. Jakmile budete pokročilejší, zvýší se počet opakování. Pojďme na druhé cvičení. Tady je potřeba, chvilku tam zůstaň, zdůraznit uchopení té gumičky. Takže opravdu mezi palcem a prsty. Je to trošku bolestivější tady vzadu mezi lopatkové svaly, ale to jsou přesně ty svaly, na které se chceme zaměřit. Takže i přes lehký nekomfort pojďte do této polohy. Opět pracuje celé tělo. Odtlačuj se od podložky, vytahuj nahoru. Uvolni si prsty a stále střídám polohu uvolněnou, můžeš zastavit, kdy vytlačím hrudník dozadu a pánev jde mírně dopředu, ruce přirozeně za gumičkou a do zpevněného postoje. Tady si trošku hlídej protažení v krční páteři. A na začátek zase cvičím pomalu, abych pořád kontrolovala všechny pohyby, které dělám, zapojení všech částí těla. Vytahuju se z kyčlí, z pasu. Ramena krásně natáčej dozadu dolů a pozor na ten krk. Výborně. Dýchání opět stejné. Výdech do zpevnění, nádech do uvolnění. Z začátku nespěchejte, cvičte opravdu pomalu. Ať se naučíte zapojovat ty jednotlivé svalové skupiny. Postup. Nezapomenout na nic. A důležité je se to naučit dobře technicky, pak můžete teprve zrychlovat. Tak, zastavíme. Poslední cvik čelem k úvazku je protažení paží proti středu těla, proti pánvi. Opět střídáme uvolněnou polohu a zpevněnou. Volné prsty. Tady si prosím, že zastav. Můžeme klidně u tohoto cvičení opravdu zatáhnout za osu těla. A dávejte si pozor na to, ať se neprohnete, ať nezvýrazníte bederní prohnutí. Takže musí pracovat břišní svaly, které zpevním.
a gumička je otestuje, jak je ten střed těla pevný. Stále pracuje celé tělo, stále střídám uvolnění, zpevnění, naposledy nádech uvolnění, výdech zpevnění. Dobře, zastavme se, protřepme ruce, nohy, protože přece jenom pro začátečníky je to velmi obtížné. Dobře si držte gumičku v dlaních, uchopte a otočte se čelem vzad. Takže se přesouváme do polohy zády k lanu, zády k úvazku gumičky. Tady u tohoto přesunu zase zkontrolujte, ať se vám gumička neprověšuje. Základní postavení dlaně směrem ven a krásně nám to protahuje přední část trupu, prsní svaly, stáčí ramena dozadu, dolů. První cvik číšník, který jsme dělali čelem k lanu, tak ho uděláme obráceně. Takže toto je uvolněná poloha, tady zpevněná. U zpevněné polohy zdůrazníme přetočení dlaně nahoru, palec hodně dozadu dolů, aby nám to přetočilo ramení kloub a pozor na hlavu, která nám v tom případě může trošičku zůstat vepředu, takže pořád pracuji celým tělem do kolmého postoje. Zvýrazníme písmeno I páteře a písmeno C. Stále střídáš zpevnění a uvolnění. Začátečníci, cvičte pomalej. Zase ať překontrolujete všechny ty polohy, pohyby, hlavu. Jak si vzpomenete, pracujte i chodidlama do země, odtlačujte se od té podložky. Hned se to na zpevnění toho celého těla projeví. A je to cílem celého toho cvičení. Pracujeme proti přitažlivosti země. Odlehčujeme páteř. Takže to máme obráceného číšníka. Jdeme na další cvičení. Začínáme ze svícnu. Tady si dávejte pozor, ať vedete ty gumičky stále v tom rozpětí, jak jste v té uvolněné pozici. I když tady není uvolnění toho hrudníku, tak je to ale ta uvolněná pozice. A teď jdeš do zpevnění, odtlačíš se dopředu. Zůstaneme v této poloze a několikrát zopakuj. Jednoduché cvičení, takže tady se krásně můžeš zasoustředit na dýchání. S výdechem zpevní, s nádechem uvolní. A u toho zpevnění si překontroluj pevný střed těla, pevné břišní svaly. Pánev nepodsazuj, pouze pro ty, kteří mají výraznější lordózu, prohnutí bederní páteře, tak lehce zpevnit hýždžové svaly. Lehce zpevněte zadeček. Opět výdech do zpevnění a nádech do uvolnění. Pojďme na další cvik. Ten bude uvolňovací. Doteď to byly všechny cvičení zpevňovací a to je první uvolňovací protahující cvičení. Jdu s nádechem do vzpažení a vytáhni celé to tělo jako gumička. Tady nehlídám ramena, pěkně se vytáhni. A s dlouhým výdechem dělám boční kroužky pravou i levou rukou, kdy hrudník jde co nejvíc dozadu a ruce co nejvíc dopředu. Tady tě chvilku zastavím. Tato poloha, překontrolujte, velmi příjemný pocit, kdy cítíte protažení mezi lopatkama, cítíte natažení svalů podél páteře, teď je to krční páteř, hrudní, a když se dostanete do této polohy a máte mírně podsazený zadeček, tak byste měli cítit i protažení bederních svalů. K těm se špatně dostáváme, takže u tohoto cvičení si dejte záležet na tom, jak ho provedete a co u toho vnímáte a cítíte. A opravdu byste měli cítit protažení hrudní, krční, bederní
páteře, po svalu kolem bederní páteře. U tohoto cviku opět důležité dýchání, nádech a dlouhý výdech. To dýchání postupně zvětšujte, aby byl opravdu ten nádech do dutiny hrudní i do dutiny břišní. A všechen ten vzduch se snažím vydechnout. Ale dýchejte tak, ať se vám netočí hlava, ať je to pro vás příjemné. A funkční. Dobře, zastavíme, půjdeme na poslední cvik té první začátečnické lekce a na to budete potřebovat něco pod koleno. My máme balanční podložku, pokud nemáte, použijete polštář, který zpevníte nějakou pevnou dekou, nebo stačí složená pevná deka. A přejdete do kleku a jednu nohu vyšlápneš dopředu. Kterou nohou začnete, je v podstatě jedno. U toho kleku opět zkontroluju, aby gumička nebyla prověšená a abyste se snažili dostat pěkně nárt na podložku. Pro které to bude náročné a je to bolestivé, tak si můžete občas ulevit toho protažení toho nártu, že položíte nohu na prsty. Jakmile si odpočinete, zkuste vrátit zase tu nohu nártem na zem. Je to dobrá příležitost pro to protáhnout, uvolnit kotník a protáhnout ten nárt. Takže teďka tě opravím, Luci. Začneme nejdřív podsazováním pánve. Jo? Takže zkus vytažená z pasu nahoru, hlava krásně. A první co je, že podsadíš pánev, podsadíš zadeček. Protahujeme bedro, kyčlo, stehenní svaly a měli byste ten první pohyb, sice je nenápadný, zaznamenat tím, že hned cítíš protažení přední strana, stehna, příslo. Je to tak? Je to tak. To je to část, kterou máme většinou všichni zkrácenou. Uvolni, povol a třikrát zopakuj. Takže už jenom dvakrát. Podsadit pánev, vytáhnout se nahoru z pasu. Prodýchávat, pokud to bolí, uvolní a po třetí. Teď si tuto polohu ještě uděláme náročnější, takže uvolní a pojďme, přidáme k tomu pohyb dopředu. Ještě na ruce. Podsaď zadeček a máš střed těla a ten posuň mírně dopředu. 8-10 cm stačí a pořád je priorita udržet podsazenou pánev. Opět se zvětší tah na přední straně stehna, příslo. Vrať zpátky a dvakrát zopakuj. Můžete si mezi tím prodýchávat, podle toho, jak je to pro vás komfortní, jak vás to bolí, kde vás to táhne. Většinou máme jednu nohu zkrácenější než druhou, takže ta reakce těch svalů můžete zaznamenat, že na jedné noze je silnější než na té druhé. Tím dlouhým prodýcháváním v té protažené poloze, uvolňujeme sval, vracíme mu tu jeho pružnost. Tak a teď konečně přijde ten cvik, na který se tak těšíš. Začnu zase tak, že podsaď pánev, posuň se mírně dopředu, ruce do číšníka. Aktivně potřebujete teď pracovat loktama do pasu, volné prsty. Podívej se do jednoho místa. Luciška to má jednoduché, protože se podívá na bod vepředu. A začne lehce natáčet ruce a trup kolem osy, což je páteř. Tady opravdu začněte pomalu, abyste měli důrazně oddělený pohyb, který neprobíhá v pánvi a netočí se hlava, ale opravdu jenom rotuje ten střed toho trupu. Jakmile na to přijdete, můžete zvýšit rozsah. Tak při dalším opakování, opět opakujeme třikrát, tak zkus zvětšit luskotu. Větší rozsah, ano, výborně. Tady bývá většinou problém to,
že se vám nedaří oddělit ten pohyb v krční páteři a točíte i hlavou. Dobré je poprosit někoho, aby vám pomohl, a on vám takto podrží hlavu. Pak už je to jednodušší, že? Udržet ji na jednom místě, ale postupně to zvládne každý a zvládne to i vy. Zastavíme, pojďme do relaxační polohy, takže obě dvě kolena na zemi. Ta noha, která byla vyšlápnutá dopředu, je i v kleku vepředu, takže myslím, že jsi měla obráceně, ano. 10-15 cm. Opět je dobré udržet nárty na podložce. A pojďme nahoru nádech. A teďka zase dlouhý s výdechem prováděný do předklon až do sedu na paty. Odložte si ruce hřbetama na zem. Krásně se vám totiž uvolní ramenní klouby. A hlavu si odložte čelem na podložku. Dvakrát až třikrát zopakujte. Zase dýchat pomaličku. A teďka vnímat, jak jdete obratel po obratli. Až do sedu na paty, čelo na zem. Pokud nedostanete to čelo na zem, tak je dobré si před tu hlavu vyskládat zase nějakou složenou deku polštáře, abyste se opřeli hlavou výš. A pokud vás bolí ty kotníky, nárty, tam je potřeba přes mírnou bolest trošku pořád stále zvětšovat lehce tu zátěž, abyste konec opravdu v této poloze mohli zůstat delší dobu a krásně zrelaxovat. Tak, pojď nahoru. Vyměníme nohu a provedeme to protažení bedro kyčlo stehenního svalu druhá strana. Takže zase zkontroluju gumičku, ruce v zapažení, dlaně ven a pojďme třikrát páne. Podsaď, ty se ale vytahuješ nahoru od pasu, dlouhý krk, uvolní. Vždycky to podsazení, prodýchat, tam hned ta odezva těch svalů je, že cítíte tah na přední straně stehna. Jak jsem říkala, každý máme jednu nohu víc zkrácenou než druhou, podle toho, jak ji zatěžujeme. Tak už jsme přidali posun dopředu. Zase třikrát zopakuj. Jak dlouho v té poloze vydržet? Pokud vás to baví, připadá vám to příjemné cvičení, klidně těch 10-12 vteřin v té poloze můžete zůstat. Vycházíme ze standardního stretchingu, kde ty polohy můžou být až třeba 25 vteřin, ale v tomto případě to děláme rychleji, aby jsme všechno ukázali. Ale cílem je, abyste postupně cítili menší tah na přední straně stehna a cítili tu svalovou skupinu víc uvolněnou. Tak poslední to cvičení je s rukama v číšníkovi. Takže podsaď páne, posuň střed těla dopředu. Tady u toho si překontrolovat dlaně nahoru, palce hodně dozadu, dlouhý krk. Zkus zacvičit i rotaci, procvičit. A opět, pokud se vám ještě nebude dařit ta hlava oddělit, tak poproste někoho, ať vám ji přidrží. Pánev zůstává bez pohybu tím, že je podsazená. Dívej se do výše očí. Jakmile přijdete na ten princip toho natočení, tak je to velmi příjemný pohyb, kdy rotuje, natáčí se ta páteř v krční páteři a ve spodní části té hrudní a tam to natočení je přirozené spolu s tím svalovým korzetem, který vám drží střed těla, takže se netočíte nikde nefunkčně. Tak chybí nám už jenom relaxace na tu druhou nohu. Ještě do cvič. Takže opět ta noha, co byla vepředu, klečí vepředu. A to cvičení už známe. Takže cvičíte pomalu. U tohoto cvičení někdo má rád delší polohu relaxace v tom kleku. Někdo si víc užívá ten pohyb. Takže přizpůsobím tomu, co potřebujete. Rozhodně
je potřeba u toho hluboký nádech a dlouhý hluboký výdech. Dole všechno povolte, uvolněte a chviličku zůstaň. A protože máte ty kolena v nestejné vzdálenosti od sebe, tím pádem natočenou pánev, tak byste měli teď cítit krásné protažení a uvolnění bederních svalů. Takže zase, tak jak jsem říkala, k těm bederním svalům se špatně dostáváme na relaxaci a toto je jeden ze způsobů, jak se k ním dostat prodýcháváním a tím pohybem uvolnit. Můžete toto cvičení dělat i bez gumiček, takže pokaždé, když cítíte, že máte přetíženou tu bederní část páteře, svaly stuhlé, tak doporučuji procvičit si i bez gumiček. Tak to bude pro první lekci začátečníku všechno, takže se těšte na druhou.